Krásné odpoledne všem divákům CNN Prima News. Přeji ho z Evropského parlamentu v Bruselu a vítám vás u naší už pravidelné debaty České zájmy v Evropě. Pozvali jsme do ní vždy po jednom zástupci kandidátky strany hnutí nebo koalice, která v červnových volbách překročila 5% hranici a má svého zástupce tady v Evropském parlamentu. Co dnes probereme? Bezpečnost, co s vlnou kriminality a násilí v Evropě a je migrační pakt ještě vůbec k něčemu? Nová Evropská komise, co dostane na starosti vládou nominovaný Josef Síkel? Energetiku, nebo jsou to jen spekulace, a emisní povolenky pro domácnosti, kdy je budeme platit. Na to se také dneska dostaneme s našimi hosty, kteří přijali pozvání. Dovolte, abych je představila a přivítala. Pan Ondřej Knotek, europoslanec hnutí ANO, frakce Patrioti pro Evropu. Dobrý den. Dobrý den. Pan Alexandr Vondra, europoslanec za ODS, frakce Evropští konzervativci a reformisté. Dobrý den. Díky za pozvání a hezký dobrý den. Pan Filip Turek, europoslanec ze strany Motoristé sobě, frakce Patrioti pro Evropu. Dobrý den. Dobrý den. Paní Danuše Nerudová, europoslankyně za hnutí STAN, frakce Evropská lidová strana. Dobrý den. Dobrý den. Paní Kateřina Konečná, europoslankyně za KSČM tady v Evropském parlamentu jako nezařazená. Dobrý den. Děkuji za pozvání, hezký den. Paní Markéta Gregorová, europoslankyně Pirátské strany z frakce Zelení, Evropská svobodná aliance. Dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. Pan Ivan David, europoslanec SPD ve frakci Evropa suverénních národů. Dobrý den. Dobrý den. Dámy a pánové, díky, že jste tady. Ráda vás vítám a vítám také diváky tady ve velkém studiu, podporovatele poslanců a poslankyň. Každý si mohl přivést dva podporovatele podle vlastních preferencí. A pojďme rovnou na první téma. Bezpečnost, slibovala jsem ho. Další útok v Německu, střelba v Mnichově. Podle policie útočil 18-letý muž, je po smrti. Velkým tématem v Německu jsou i útoky nožem. V srpnu zemi šokoval teroristický útok v západu německém Solingenu, kde mladý Syřan zabil nožem 3 lidi. Konzervativní opoziční UDI CDU-CSU tlačí na vládu, aby zakročila proti nelegální migraci, zastavila přijímání běženců ze Sýrie a Afghánistánu a zintenzivnila deportace. V Německu plánují zákaz nošení nožů z delší čepelí. Pane Vondro, já začnu u vás, jestli dovolíte. Zákaz nožů, odletělo letadlo s 28 Afgánci. Co dál? Bude to nebo kde si stojí Německo, celá Evropa v této problematice? Já si myslím, že zákaz nožů jako není řešení, že přeci ta zvýšená kriminalita je v přímé vazbě na ten problém s nelegální migrací. To je evidentní, protože ten nárůst kriminality tohoto typu je patrný Německo, Francie, Belgie, tady konec konců Švédsko. A my to naštěstí v Česku zatím tolik nemáme. A doufám, že nebudeme mít, jo? Protože to je přímá úměra s nelegální migrací a je třeba prostě řešit příčinu. Jako jo? A to nezabíjejí ty nože, že jo? To zabíjejí ty, kteří ty nože takhle ovládají, jako, nebo se rozhodnout použít nikoliv jako kuchyňský nástroj, ale jako nástroj vraždy konkrétních lidí a myslím si, že je třeba jít po příčinách. Čili skutečně zaprvé ten migrační tok zastavit tohoto typu, prostě ta nelegální migrace nemůže tímhle způsobem směřovat do Evropy dál. Je nutné také se vypořádat s těmi, kteří už tady jsou a nerespektují zákony, čili návratová politika. Celá řada těch vlastně zločinců byli lidé třeba v Německu, kteří už dávno měli Německo opustit. Že jo? A promiňte, včetně toho muže ze Solingenu, ano, který zavraždil několik lidí. Ano, a tohle je řešení, ne zakázat nože, to si myslím, že nic neřeší, oni si najdou něco jiného. Děkuji mnohokrát, paní poslankyně Nerudová. Jsme nebo nejsme už ve fázi, kdy je jasné, že nelegální migrace a ten problém je daleko vážnější, než se původně v Evropě tvrdilo, než i původně tvrdili některé země a nevycházejí najevo skutečnosti, kterými migrační pakt a schopnost Evropy problémy řešit staví do úplně jiného světla? Už dlouho víme, že tady nechceme žádné nelegální migranty a ukazuje se, že politika německá Wirtschaften das prostě nefunguje, že tu máme seriózní problém a že Evropa není přístavem pro všechny. Že Evropa může být přístavem pro toho, kdo bude respektovat naši kulturu, hodnoty, kdo bude pracovat a kdo se zapojí do společnosti. To je jediná možnost, pro koho ta Evropa může být. Pro všechny ostatní ta Evropa nemůže být. A my si musíme jasně říct, že prostě
nebudeme přijímat migranty a že ten problém se nevyřeší pouze na vnějších hranicích Evropské unie, ale že skutečně to, co bylo přijato, ten migrační pakt, je nějaký minimální základ a my musíme okamžitě urychleně pracovat na tom, abychom tu migraci řešili v Africe, v zemích, kde vzniká, ve třetích zemích, abychom se sjednotili na tom, jak budeme postupovat, když se podíváte na ty sociální dávky, co ti migranti dostávali v Německu a narativ, který se šířil v Africe jako součást nějaké hybridní války Ruska, tak to jsou všechno incentivy. Na jejich základě sem ti migranti chodí, takže Evropa se musí skutečně urychleně zpamatovat a musíme urychleně začít pracovat na tom, aby to minimum, na kterém se byla schopna ta Evropa zhodnout, protože proti sobě stál Západ a Východ, kdy Východ samozřejmě odmítá dlouhodobě kvóty a Západ chtěl, abychom ty kvóty přijali a ukázalo se, že to vůbec nefunguje. Já myslím, že to je ta současná situace, která ukazuje, že to skutečně nefunguje. Tak musíme vypracovat řešení. Ta migrace je tak velká, že sama Česká republika se tomu neubrání. To řešení může být pouze na evropské úrovni, ale znamená to změnu mindsetu a my jasně a nahlas musíme říct, Evropa není pro všechny. Změna na mindsetu, Evropa musí začít konat. Slyšíme to tady, paní Konečná. Když jsme viděli, jak dlouho se politici doma i tady v Bruselu hádali o migrační pakt, který ještě neplatí, má platit za 2 roky a už teď vychází najevo, že možná vůbec stačit nebude. Je Evropa na to připravená, že ten problém vůbec umí vyřešit? Tak já myslím, že bohužel někdy praktická zkušenost je tvrdší než dlouhé čtení. Německo nám tady tvrdilo 7 let, že má vše pod kontrolou, že je to v pohodě. Stejně tak Dánsko, Švédsko, ukazuje se, že ty poslední roky vlastně nemají vše v pohodě a uvědomují si i oni, že je třeba to řešit, což je určitě první dobrý bod úplně všeho. To znamená, když se politici shodnou, že je třeba to řešit. Za mě je migrační pakt obrovskou chybou. Já děkuji paní kolegyni, co tady teď řekla. Bohužel její ministr Rakušan schválil migrační pakt, který přesně ty nepřizpůsobivé může přerozdělovat a posílat do České republiky. To znamená, může z toho být problém, o kterém mluvil Saša Vondra. Za mě je to obrovská chyba. Za mě bychom se daleko intenzivněji, a to první, co bychom se měli pokusit společně jako Evropská unie, protože to opravdu nezvládne jeden stát ve chvíli, kdy ti lidé tady vlastně můžou volně pobíhat mezi jednotlivými státy, nemají žádné omezení, když už se dostanou do Schengenu, tak bychom měli začít řešit to vyhošťování, to znamená obrovský tlak a tam si myslím, že Evropská unie má řadu nástrojů, které může využít k tomu, aby tlačila na ty země, ze kterých ti lidé pocházejí nebo ze kterých přicházejí, aby vlastně vůbec do Evropské unie neodjížděli a čím větší ten tlak bude i ze strany třeba Německa, Francie, ale i dalších států, tím rychlejší to může být a myslím si, že by to mělo být číslo 1, protože samozřejmě my už si dneska uvědomujeme, že a myslím, že si to uvědomují i ti na těch vnějších hranicích Evropské unie, že ta kontrola je daleko třeba větší, byť není dokonalá, ale aspoň nějaká je na rozdíl od roku 2015, ale z druhé strany jsou tady miliony lidí, kteří se volně pohybují, o kterých nic nevíme, a nebo kteří dokonce byli vyhoštěni a vlastně se nic neděje a oni si dál žijí a pohybují se dál, takže za mě migrační pakt obrovské selhání české vlády, obrovské selhání ministra vnitra, které akorát může komplikovat tu situaci a v podstatě bohužel se obávám, nechci být špatným prorokem, dohnat to do situace, kterou dneska vidíme v jiných členských státech i v České republice. A to první, co se musí udělat, je návratová politika, to velmi tvrdá, velmi striktní, ale společná napříč Evropskou unii. Děkuji mnohokrát, paní Narudová se nadechuje, já dojedu kolečko se všemi otázkami, potom samozřejmě budete muset na sebe reagovat. Paní poslankyně Gregorová, je už migrační pakt bezcenný dokument? Rozhodně si nemyslím, že bude je to bezcenný dokument, situaci, respektive 12 dokumentů, teď si už se nemýlím. Nicméně já bych to tady chtěla vrátit malinko zpátky do úrovně dat a do úrovně reality toho, jak to skutečně funguje. Za prvé, drtivá většina lidí, kteří mají teď status nelegálního migranta, tak to mají proto, že jim propadlo pracovní vízum, jinak se sem dostali přes nabídku pracovní agentury, což je drtivá většina migrace. Překrucení hlavou, nicméně to jsou jasná data. Jo, tak zároveň
ten problém s tím násilím není u této první generace lidí, kteří přišli právě na pobídku pracovní agentury, protože si chtěli zvýšit životní úroveň a pracovat zde, ale druhé generace. A ty se nám radikalizují z jednoho hlavního důvodu, a to je selhání v integraci. Má to různorodé důvody. Jeden z nich nicméně je, že spousta těch zemí, které pracovně chtělo ty ekonomické migranty k sobě přitáhnout, je následně nevyučovalo svůj jazyk nebo je jako neintegrovalo pořádně do škol, protože chtěli, aby ideálně ty rodiny, až trošku vydělají, tak se zase vrátili, odkud přišli. Ale tady, jak vidíme, Německo, bohužel třeba v případě Turecka nebo Maroka, udělalo velkou škodu a teď na to doplácí a s tím se musíme poučit. Promiňte, ale útoky v Německu mají na svědomí i lidé odmítnutí žadatelé o azyl z té nejnovější migrační vlny a s těmi se Německo zjevně neumí poradit, mají odmítnutý azyl, pohybují se volně po Německu a je tam. Ano, a to je ta třetí věc, co jsem chtěla říct. Děkuji, že mě k ní vedete. A to je to, s čím se tady asi shodnu s některými, jinak v tom ostatním zjevně ne, a to je návratová politika. Tam skutečně Evropská unie, respektive členské státy selhávají. Jak víme, těch 28 deportovaných lidí a ten nový deportační balíček Německa, tak se týká lidí odsouzených. To jsou zločinci a i tak tam stále jsou a dokonce se někteří volně pohybují. To je samozřejmě obří problém. Evropská unie momentálně má 18 dohod o návratu, ale není to dost. Vrací se jenom třetina lidí, kteří se zde už nemají dávno pohybovat a byli oficiálně na papíře navráceni, ale nejsou fyzicky navráceni. Ale jak deportovat takto velké množství lidí, kteří jsou navíc jako často mimo systém, jsou to odmítnutí žadatelé o azyl, někde se pohybují. Německo teď deportovalo 28 lidí. To jsou přece práce na mnoho let dopředu. A taky na tom ty země začínají pracovat. A když ještě slyšíme stále ten narrativ, že vlastně migrace má ekonomické výhody, nedávno o tom mluvil kancléř Olaf Scholz na mítingu před občany, že může pomoci s řešením důchodového systému a tak dále. Tak zaprvé je potřeba říct, že těch nebezpečných lidí, těch zločinců, kteří musí být deportováni, kteří už například i byli odsouzeni, zase nejsou miliony. Jo, pokud se bavíme o lidech, kteří právě mají ten status nelegálního migranta, právě třeba kvůli tomu, že jim padlo pracovní vízum, tak se můžeme ale taky bavit o tom, že no, když jim budeme nepořád nechávat pracovat na švart systém, protože to všem tak nějak vlastně vyhovuje, ale oni samozřejmě na tom budou trpět, tak jsou to pak miliony. Nicméně ti lidé nejsou nebezpeční, ti jenom chtějí pracovat. Ale o těch nebezpečných se musíme bavit, tam se musí zlepšit ta návratová politika. No a ta odpověď je nové dohody, lepší, přísnější, s těmi státy, které jsou ochotně přijímat. Případně mediace. Německo toho teď je příkladem. Ono skrz Katar vyjednávalo s Afghánistánem, protože samozřejmě nemá vztahy s Talibánem. Jo, a tyto mediátoři, jako je třeba Katar, ty můžeme využívat i na jiné země. Rozumím, ráda bych se doptávala dál, dám prostor ostatním. Věřím, že se k tomu ještě dostaneme. K otázce tomu, že ti lidé opravdu nedostali azyl z nějakého důvodu v té zemi jsou a může to dělat problémy. Pane poslanče Davide, je to vaše velké téma, vaše i SPD, teď nově vidíme v kampani, slibujete stejně jako v Německu AfD, že s migrací zatočíte, že ji zastavíte. Jakým způsobem? Jak teď by měla Evropa, členské státy postupovat, aby ten problém vyřešila? No, rozhodně to nebude ze dne na den. V Německu je údajně oficiálně 5,7 milionů těch migrantů. Je otázka, kdo všechno je zahrnut do tohoto čísla. Těch nebezpečných je přes 5 tisíc, kteří jsou sledováni, ale pohybují se volně. Čili to jsou poměrně velká čísla, čili nepůjde to vyřešit rychle. To by bylo opravdu populistické tvrdit. Ale první otázka musí znít, jestli se to dalo vůbec předpokládat, že bude takový vývoj. A odpověď je naprosto jasná. Dalo se to předpokládat. To znamená, že to rozhodnutí zvát sem takové množství lidí, kteří nemají předpoklady se přizpůsobit, bylo naprosto nezodpovědné. A v té věci se pokračuje. A ten optimismus, který jsem tady slyšel, vůbec není na místě, protože nevidím. Promiňte, optimismus od koho? Co podle vás byla optimistická předpověď? Ten optimismus v tom smyslu, že teď už se jako blíží nějaké řešení, naprosto ne. Ta tendence přijímat další uprchlíky tady je, ten proud naprosto neslábne, opatření prakticky, fakticky neexistují, nebo pochybuji, že od té doby, co jsem například byl na Lampeduze, se něco podstatného změnilo, nevím o tom, jestli se nezměnilo nic, čili přichází stále obrovské množství imigrantů.
A to je potřeba zastavit. A pak je tady obrovský problém s těmi, kteří už tady jsou. Promiňte, jak jste upozornila. Zastavit jak? Ty lodě připlouvají? Je to organizované? Je to rozběhnutá věc? Aby lodě nepřiplouvaly. Protože jak to chcete udělat? Protože to pobřeží má desítky tisíc kilometrů kolem Evropy. Chci to udělat tak, že se změní přístup v Evropské unii. To znamená, že ne každý, kdo je na nafukovacím člunu 100 metrů od břehu, tak musí být naložen, zachráněn, přivezen do Evropy a nabídnuto mu trvalý pobyt. Jak to chcete ohlídat? Prostě pobřeží kolem Evropy má mnoho tisíc kilometrů, je to volné moře, Středozemní moře je obrovské, byť to možná na mapě tak nevypadá, ale je to obrovská plocha. Potřeba, jak to chcete ohlídat? Je potřeba likvidovat čluny, nemyslím ty osoby na nich, ale likvidovat ty lodě, kterými jsou převáženi, aby nebyla ta příležitost pokračovat v této činnosti. Je potřeba trestat za to převážení těch migrantů. Podílí se na tom řada neziskových organizací. Někteří například poslanci se zasloužili, jsou tady proto, že mají zásluhu, že jaksi pomáhají k dalším dovážení. Já nechci vás chytat za slovo, ale zastavím se u toho likvidovat čluny, ale říkáte ne ty osoby, které na nich připlouvají. Často jsou to lidi, kteří podlehli nějaké kampani, zaplatili obrovské peníze, ženy, děti, oni sem připlouvají. Jak chcete likvidovat čluny a ne ublížit těm lidem? Já jsem neřekl, že chci likvidovat čluny na moři s těmi lidmi. Likvidovat čluny těch, kteří je převážejí, to znamená na pobřeží. Tam ty čluny jsou. Víme, že například Bulharsko činí opatření, aby přes Bulharsko do Turecka nebylo možno převážet nafukovací čluny, je to předmětem kontroly, tak aby nebylo možné do Bulharska a do Řecka prostě přivážet z Turecka, aby tam přijížděli prostě další a další imigranti, čili taková opatření jsou možná. Je to první část a pak je tady obrovský problém těch, jak jste na to správně upozornila, z druhé a třetí generace. To jsou děti těch, kteří se tady uplatnili většinou v nějakých jaksi málo atraktivních povoláních a ty jejich děti se prostě naadaptovaly, asi nevidí dostatečnou příležitost pro uplatnění a radikalizují se. No a pak je tady ta otázka prostě toho všeobecného přístupu, jak je vůbec možné, že soudce řekne, že motiv toho útočníka v Solingenu je nejasný, když volá Allah Akbar. Jako je přece zřejmé, kde jsou ty příčiny, tak se přece nemůžeme nadále tvářit, že jsou to nahodilé věci, to jsou záležitosti. Upřímně řečeno jsem nečekal, že k té eskalaci násilí dojde tak brzo, ale už je tady a je potřeba se s ní vyrovnat. Eskalace násilí, pane poslanče Knotku, jak daleko nebo blízko jsme k tomu, aby se to přelilo do více zemí Evropy? No, ono to už je ve více zemích Evropy. Tady se bavíme o Německu, koncert Taylor Swift v Rakousku. Francie rozhodně není bezpečné místo. Mého asistenta před 2 lety přepadli za bílýho dne na dálnici ve Španělsku, takže migrační gang de facto. Takže ta bezpečnost jako klesá, je to jasný problém. No a řešení je prvně to pojmenovat. Tady bych i souhlasil s panem Davidem. Na západě, nebo není? Myslím si, že úplně ne. Promiňte, mluvíme tady, ale Evropa je 27 členských států a ten narrativ se někde vede jinde. No, ty členské státy to neumí pojmenovat. Německá vláda to zatím neumí pojmenovat. Velká část politického spektra od municipalit až po zastoupení v Evropském parlamentu u některých politických stran to neumí pojmenovat a možná ani nechtějí, protože už jsou v podstatě stranami těch uprchlíků. Jo, ono to prostě je o tom, že když se podíváte na některé kampaně sociální demokracie, nemyslím té české, ale myslím té opravdu západní Evropě, tak tady nedávno protestovali ještě na konci minulého mandátu, neexistují hranice. Migranti mají právo prostě přijít. To znamená, tady už je prostě část politického spektra, která to vidí jinak a jsou snad ještě v menšině, ale ta většina, ať už ta, která je u moci nebo která je v opozici a je považována za extrémní, ta to musí umět pojmenovat. Třeba v Německu ty AfD, ty to dokázali pojmenovat a mají teďka dobré výsledky. CDU, ty takzvaní němečtí lidovci, ty to postupně začínají pojmenovávat, akorát budou muset připustit chybu, že jejich Angela Merkelová udělala chybu. Co se musí teďka stát, jo? Poté, co se to pojmenuje? Ten příliv musí klesnout, to znamená,
Určitě má Evropská unie možnost dělat kampaň, respektive antikampaň. Podle určitých informací některé státy, jako třeba Čína, mohou financovat kampaň v Africe, která říká, jděte tam, bude o vás postaráno. To znamená, musí zaznít, ať se na to dají evropské prostředky. Nejezděte, nikdo vás tu nechce, nečeká vás to tady nic dobrého, pokud vůbec přežijete cestu přes to moře. Tohle je třeba tím lidem vštípit. Jděte do první bezpečné země, která určitě je a bude vám kulturně bližší. Pak souhlasím s těmi, určitě rozprášit ty převodnické pašerácké gengy. Co se týče lidí, především lodí, pokud jsou to lodě, které systematicky vozí migranty do Evropy, ty je třeba, řekněme, zmrazit. Je-li možné zmrazit ruský majetek, je možné zmrazit majetek neziskovky. A pak je to ještě to třetí podstatné. Je to číslo asi půl roku staré, možná se malinko změnilo, ale mám v hlavě 2 miliony osob určených už k vyhoštění, které se pohybují na území Evropské unie a nikdo neví, kde jsou. Takže důsledná činnost policistů, ztotožňovat osoby a jakmile někoho takového narazí, nekompromisně izolovat a vyhostit. Děkuji mnohokrát, pane Turku, váš kolega ze stejné frakce, pan poslanec Knotek, to popsal. Tak to zní velmi jednoduše. Bylo to vaše velké téma, jak to chcete ale v Evropě prosadit, jak proto chcete najít většinu. Připomínám, že jste v menšině, jste frakce, která nebyla vpuštěna do vedení parlamentu a jste v opozici. No tak jsme v opozici, tak to se samozřejmě může změnit a neznamená to, že nic neprohlasujeme, protože naše hlasy mají pořád stejnou váhu jako všech ostatních. Musíte najít většinu, a hlavně máme silné argumenty a věřím, že i jsem tady slyšel, že to všichni už pojmenovávají jako problém. Takže já věřím, že i lidi z jiných frakcí samozřejmě ten problém vnímají jak, tak, jak je. A akorát se tady asi neshodneme na tom vnímání toho migračního paktu, protože to je přesně to, co udělá z České republiky také cílovou zemi. Nyní se stala cílovou zemí i Rakousko, které předtím bylo pouze jakoby vedlejší, pouze tranzitní, pak to bylo Německo a i Česká republika do pár let se může stát cílovou zemí díky migračnímu paktu. To považuji za zásadní migrační pakt potom odmítnout na národní úrovni. Když jsme u těch národních úrovní, tak to je přesně to, proč jsme proti federalizaci Evropy, protože ty letos třeba ty migrační toky vypadají úplně jinak než minulý rok. Už se prostě nejezdí tolik přes Itálii, ale je to spíš Španělsko a Kypr a tak dále. A ty původní lidé, kteří migrují, tak ani nemigrují z Afriky, jak to několikrát padlo, ale původ je Bangladeš. To znamená, jsou to vyloženě ekonomičtí migranti a kriminalita taky není tvořena absolutně nějakou pouze druhou generací, ale v několika zemích jsou to vyloženě Afgánci, kteří jsou z první generace. Takže ty čísla jsou v těch jednotlivých zemích různá a myslím si, že se musí přistupovat velmi individuálně k tomu. Bohužel to řízení těch azylových centrech v zemích třetího světa je to, co se úplně nepodařilo, to, co se prostě zatím nelíbí liberálům a progresivistům a je to velká škoda, protože to, že se někam deportuje 25 lidí, není řešení. Řešení bude, když se budou deportovat 100 000 lidí, kteří budou čekat na ten azyl někde úplně jinde. Takže bylo jich 28, ale to je detail, nechci vás chytat za slovo, ale vy jste zmínil, že otázkou času, kdy se Česko po naběhnutí migračního paktu stane cílovou zemí, ale nedělá ze země tu cílovou zemi ten štědrý dávkový sociální Určitě. Systém, protože jsme viděli, co udělalo Dánsko, vyhošťuje, má velmi tvrdou migrační politiku. Je na tom ale tam shoda napříč politickým spektrem. Tu tvrdou migrační politiku prosazuje jak vládnoucí levice, tak opozice. Vůbec se tam o tom nevede diskuze, ale my přece nemáme štědrý dávkový systém, tak jako to mělo Švédsko. Nemáme díky migračnímu paktu bohužel ti lidé k nám budou buď relokováni, nebo za ně budeme platit pokuty nebo výpalné. Hmm. Takže to je přesně to, co ten migrační pakt udělá. Já nechápu, jak ten migrační pakt může někdo schvalovat jako řešení migrace. To je naopak rozmělnění té migrace po celé Evropě i do těch zemí, které za tu migraci nemohou, které nenesou žádný historický komplex z nějakého kolonizování, už vůbec ne z toho, že bychom rozbombardovali nějaký země nebo zavinili chudobu v Bangladeši nebo v jiných zemích. Prostě my za to zodpovědnost neneseme a my nemůžeme tu zodpovědnost prostě platit. A rozumím tomu, že jsme Evropská unie jako celek, ale prostě tohle je přesně ta chyba toho federalismu a toho směru, že chceme migraci řešit jako absolutní celek. Jako celek máme řešit ochranu vnějších hranic. Bude navýšen rozpočet Frontexu, takže přesně se ví, kde ty migrační trasy vedou a tak dále, takže je na čase, aby se ty hranice začaly hlídat, ale je potřeba si říct nahlas, že Schengen selhal taky, že prostě není to jenom o vnějších hranicích Evropy, ale je to i o tom, že se potom migruje napříč tou Evropou. Děkuji mnohokrát, slibila jsem, že na sebe budete reagovat. Začnu u vás, paní Nerudová, zazněla tady silná kritika Víta Rakušana za to, že ten pakt nebyl dobře vyjednaný, nebyl dobře přijatý, že je vlastně nefunkční. Je ještě vůbec k něčemu, nebo je to jakási startovací čára, na kterou se bude muset navázat i s ohledem na to, co se děje?
No mě to trošku budí úsměv na tváři, protože Vít Rakušan byl ten, který s tímto přišel a je nutno říct, že pravidla, která jsou teď, jste tady všichni popsali a všichni jste řekli, jak to nefunguje. A ten migrační pakt má začít platit až za 2 roky a v tom migračním paktu jsou pravidla navíc, která vstoupí v platnost, jako detence, jako to, že vytvoříme nějaký fond, z kterého budeme třeba financovat navýšení Frontextu, že bude přísnější návratová politika. Já jsem vás také nechala domluvit, tak mě nechte domluvit. A vy jste seděli v tom Evropském parlamentu, ten migrační pakt šel úplně v jiné podobě a vy jste tu seděli a vy jste o něm hlasovali a z něho se potom stalo něco, co vlastně bylo daleko měkčího, než bylo navrhováno. A já jsem tu uvedla proč, protože prostě stojí proti sobě západní a východní Evropa. Kvóty nefungují. V minulém období Rumunsko řeklo, že si vezme 1000 uprchlíků a Slovy tam chtělo asi 10. Kvóty nefungují a kvóty ten migrační pakt nepřináší. Vedli jsme tu diskuzi před volbami, pořád ten migrační pakt je stejný, nezměnil se, ale my se musíme podílet na tom, abychom se ochránili. A my musíme využít to, že máme tu možnost tu ochranu udělat efektivně, jako celá Evropská unie. Ochrana hranice se Slovenskem v době, kdy jsme ji museli strážit, protože Slovensko nebylo schopno hlídat svoji hranici, stála 150 milionů korun. Vy si tady opravdu myslíte, že jsme schopni se jako Česká republika sami ubránit? Ty dveře jsou otevřeny teď. Migrační pakt není samospásný, je toto minimum, ale tak já čekám, že přijdete s něčím, že přijdete s nějakou rezolucí a budete žádat Evropskou komisi, aby okamžitě začala řešit migraci, abychom se vrátili k migračním paktu. Ale k tomu se obávám, že musíte sedět u jednacího stolu a nemůžete být za dveřmi. Tak děkuju, paní Konečná, prosím, pojďte reagovat. Vítka k tomu, že jste v opozici, že jste nezařazená, vy konkrétně a nic neprojednáte. Ne, já chápu, že paní kolegyně asi, když se tady projednávali ty migrační věci, tak ona kupovala ty drahý koně na Brněnské univerzitě, ale to tak jako odpovídá tomu, co teď řekla, protože samozřejmě my jsme se tady s kolegy snažili o to, aby byl co nejtvrdší, ale v tom migračním paktu děláme přesně to, co Starostové, Piráti a všichni chcete, to znamená federalizace Evropy, pan kolega to tady řekl, protože my dáváme komisi obrovské kompetence, my se zbavujeme našich vlastních zákonů, protože ten migrační pakt bude bohužel nadřazený, my se zbavujeme toho, co dneska v té České republice a díky čemu je ta Česká republika z pozice migrace ještě pořád bezpečná. A o tom to prostě je. Tam se bude rozdělovat, budou to rozdělovat úředníci nikým nevolení někde v zavřených kancelářích, pak o tom teprve bude rozhodovat rada. Přitom, jak rozhoduje vaše vláda, se trošku obávám, že kdyby tam, nedej bože, v té době, kdy ten pakt začne platit, byla, tak vlastně zase odsouhlasí všechno tak, jak vždycky odsouhlasíte všechno, pak akorát přijedete domů a nehlásíte se k tomu. Jako to je fakt neskutečné, paní kolegyně, co tady předvádíte. Já musím ještě reagovat, já se velmi omlouvám. Víte, paní Konečná, vy kandidujete za komunisty a komunisty se s migrací vypořádali tak, že lidi stříleli na hranicích. Ale takhle jednoduše to tady fungovat nebude a tohle to prostě není řešení. Naučte se jiné argumenty, možná by vám to slušilo, když už jste aspoň ta europoslankyně. Děkuju mnohokrát, paní Gregorová. Zaznělo tady, že migrační pakt udělá z České republiky cílovou zemi. Nemůže se to stát? Ne. Za prvé, pořád tady máme Schengen, takže samozřejmě lidé se budou pak moci pracovně různorodě pohybovat na základě toho, že třeba dostanou od nějaké agentury nabídku. Ono taky jde o to, že v té zemi musí být nějaká ta pracovní poptávka po tady těch silách, která mimochodem v České republice je. My tady potřebujeme zaplnit 100 000 míst. Zároveň bych moc ráda žila ve vaší hlavě, protože vy žijete můj sen, vy už žijete ve federalizované Evropě. Ale ta bohužel neexistuje. Je to teda pouze sen můj, noční můra vás. Nicméně ne, právě proto, že momentálně nemáme federalizovanou Evropu, která by byla ještě schopna efektivně spolupracovat, tak tu máme ty problémy vyplývající z toho, že každý členský stát má vlastní pravidla, každý členský stát si to dojednává, jak chce. A nemusíte krotit hlavu, jak se podívejte na tu Itálii a Albánii. Jo, každý si to dělá po svém a právě proto, že nespolupracujeme, doteď jsme nespolupracovali a následně se tady ty debaty tak extrémně rozmělnily, protože všichni se hrozně báli toho, že bychom nedejmo, že mohli spolupracovat, tak máme ten paskvil, kterým ano, do nějaké míry migrační pakt je. Ale rozhodně to není vina federalizace, která mimochodem
neexistuje stále. Za mě bohužel. Tak pane Turku, vy jste se tak nadskakoval z křesílka pomalu po tě je to cesta k federalizaci a bohužel je to přesně to plošné řešení, které vůbec neplatí pro Českou republiku. Přesně jak jste říkal, my nemáme ten štědrý sociální systém. To znamená, my budeme násilně relokovat lidi, kteří budou několik let čekat na azyl v České republice, aniž by do té České republiky také chtěli. To znamená, ti někteří využijou ty pracovní poptávky, která tam bohužel taky vzniká, ale samozřejmě to má ty negativní aspekty, jako je bezpečnost a tak dále. To znamená, my opravdu ten migrační pakt budeme muset na té národní úrovni nějakým způsobem začít odmítat a je to prostě potřeba se vzepřít těm rozhodnutím a nejenom to řešit na evropské úrovni, ale bude se muset opravdu něco stát v České republice. Budou se muset asi ve volbách, budou muset uspět skupiny, které prostě budou jednoznačně odmítat a prostě vypoví neposlušnost Evropské unii, protože tohle to prostě je federalizační prvek, který je prostě plošný a tady tato plošná opatření nemohou fungovat. Nemůžete udělat plošné nařízení, které bude fungovat ve všech státech a všem státům bude vyhovovat. Pro Českou republiku je to prostě extrémně nevýhodné a podporovat migrační pakt znamená podporovat Francii, Německo a další země, které si za to mohou sami. Děkuju mnohokrát. Uvidíme, jak voliči rozhodnou za rok v sněmovních volbách, pane Vondro, jak si stojí migrační pakt. Je to vůbec ještě dokument, který může pomoci? No ne, tak jako vyřešit? Já jsem vždycky říkal, my jsme hlasovali proti té vynucované solidaritě tak. Jako ODS, protože to nebude fungovat, protože nefunguje a není domluvená návratová politika. A furt s výjimkou Dánska, které já jsem vždycky uváděl jako dobrý příklad, tak ty sociální systémy v Německu a jinde fungují jako ten magnet. Čili proud pokračuje dál a my pak, když nebudeme přijímat a nebudeme asi přijímat, tak budeme se z toho jakoby nějakým způsobem vyplácet. Čili budeme sponzorovat něco, co jako vlastně ten problém neřeší. Takže myslím si, že klíčové je skutečně ono, doteďka se tak jako to je obrovské selhání podle mě západních elit, které z takových těch humanistických jako důvodů vlastně vůbec ani neuváděli tu statistiku třeba kriminality, kdo zatím stojí, že jo. Čili vlastně opravdu rozlišovat, odkud ty lidé přicházejí. Tady Markéta Gregorová mluvila o pracovních agenturách, jasně. Jsou práce, které ani v Čechách prostě Češi dneska nechtějí dělat, čili Ukrajinci jsou na stavbách, Filipínci pomáhají sklízet rečeta, Mongolové dělají prostě v textilních třeba fabrikách, to organizují agentury lidí. A není to problém, protože z té statistiky je jednoznačně jako prokazatelný, že vlastně tam ta míra kriminality je zcela standardní, tak jako u té domácí populace. A pak máte, a to vidíte na těch číslech dneska v Německu, v Belgii, ve Francii, jinde, když prostě přicházejí ze severní Afriky, z Blízkého východu, jsou to Arabové, Afgánci, tak tam vám to vyskočí, protože se neintegrují, žádné pracovní agentury je sem netahají, že to, oni sem prostě pašeráci je sem vozí na těch lodích. Teď je to třeba důsledně postihovat, že teď tento týden v Hradci Králové, myslím, vlastně odsoudili první pašeráky, jako v Čechách, že jo, cizince, kteří prostě tisíce lidí hlifrovali dál do Německa, dostali teda nějaký co 3 až 5 let natvrdo, jo. 50 milionů jako z toho měli vývar, tak jenom si dejte srovnání, jako dobrý je, že odsoudili, ale teď si dejte srovnání, když má někdo 50 milionový daňový únik. Nechci tady obhajovat daňové úniky ani náhodou, jo. Ale tam často jako ty tresty jsou možná vyšší, než jako za tohle, jo. Čili tohle tvrdě postihovat. A pak skutečně jako jít prostě trošku s pravdou na světlo boží a sortovat, protože ta integrace u těch komunit vlastně ze severní Afriky, z Blízkého východu se nedaří, že jo. A pro nás je klíčové, bez ohledu na nějaký migrační pakt, nechat prostě ten sociální systém tak, aby nefungoval jako magnet. Prosím vás, neměnit, prostě nechat to takhle tvrdé a restriktivní. A hlídat si zároveň, protože to jsou kmenové společnosti, přijede prostě jedna rodina, na to se nabalujou. To není jako rodina, jako dědeček, táta, syn a vnuk. Že to jsou jako stovky lidí. A když si prostě někde vytvoří zázemí, tak za nima prostě jdou další. Pak vznikají ta geta. A to už je věc, kterou vlastně je těžko řešit. Čili v tomhle my se musíme poučit, kde jako západní Evropa v té integraci prostě v těchto konkrétních případech naprosto selhala a my musíme udělat všechno pro to, aby se nedostali do stejné situace. Děkuju mnohokrát, pane Knotku. Tady vypadá, že se shodujete i napříč spektrem, že ta schoda je, ale je tam celá Evropa v tom mindsetu, v tom nastavení, že to nezvládneme, že selhaly elity, že plány z roku 2015 nemohly být naplňovány.
No, zhruba ta půlka si to minimálně neumí přiznat, včetně třeba Ursuly von der Leyenové, předsedkyně Evropské komise, ta ve svém projevu neudělá jediný náznak toho, že by se něco stalo špatně. Němci teďka... Proto se ptám, jestli se vůbec ještě něco může změnit, protože volby dopadly, jak dopadly, no, komisi znovu povede určitě, paní Ursula von der Leyenová. To sice ano, ale ty volby, v těch volbách posílily strany, které právě, ať už ten Green Deal nebo tu migraci, jako výrazně tlačily vpřed. A troufnu si říct, že v Evropském parlamentu tyto strany mohou mít většinu. Samozřejmě záleží, jak se, kam se postaví Evropská lidová strana, jestli bude víc s těma socialistama a zelenýma a tak dále, nebo bude s tou, řekněme, pravicově racionální částí politického spektra. A právě třeba příklad těch voleb v Německu, kdy ve dvou vlastně německých státech jednou zvítězila AfD, ta takzvaná pravicová strana, a v druhém byla druhá, tak vlastně to je takový budíček právě pro třeba ty německé lidovce, aby si uvědomili, kam zhruba teďka těch 60% Německa směřuje a co chtějí. A oni to budou muset pojmenovat a já doufám, že to zvládnou. A konec konců Angela Merkelová už není aktivní v politice, takže můžu říct ano, wir haben das nicht geschafft, my jsme to nezvládli a od toho se odpíchnout a i třeba ta AfD se může snažit trochu očistit, třeba se stát do budoucna koaliční stranou a tímto směrem se ta Evropa jako musí vyvinout, protože pokud se to nestane, no tak a ta řekněme ti lidovci a ta Ursula von der Leyenová se bude držet víc s těmi socialisty zelenými, no tak se stane úplně pravý opak. A přiznejme si to, že pak se ta Evropa poslední věta dostává k něčemu, co za 10 let může být téměř občanská válka. Protože třeba ze spolicení zprávy, jak útok na Taylor Swift plánovaný v Rakousku, oni se radikalizovali v rámci svého přirozeného prostředí. Tady v západní Evropě jsou místa, kde jsou ty komunity, jak popsala Saša Vondra, kde je přirozené vlastně vychovávat své děti k tomu, že mají nesnášet západní Evropu, zemi, která je přijala a postarala se o ně. Na druhou stranu zmínil jste AfD její úspěchy v Sasku v Durynsku. Když se ale podíváte například na lídra v Durynsku Björna Häckeho, který byl odsouzený za propagování fašistických, nacistických hesel, a má velmi problematické výroky o památníku pro oběti holokaustu a tak dále. Když vidíme, co to je za lidi, tak bude s nimi někdo chtít do koalice. Pokud může se nezmění politiky někdo brát vážně. Já absolutně tady nehájím AfD a oni mají spoustu problémů vnitřních, jejich zahraniční politika, to je katastrofa, ale oni, proč jsou tak úspěšní? Protože oni právě tenhle ten problém v oblasti hospodářství a migrace a bezpečnosti dokáží pojmenovat, chtějí ty statistiky a je na nich, jestli se dokážou v letech třeba zbavit problémových lidí, zlepšit politiku. Každopádně pro tu středopravou část německého politického spektra je to příležitost, aby začali dělat to, co původně dělali a to, co třeba teďka slibovali a pomalinku dělají. Ale nebude to bez toho, aniž by si přiznali, ano, my jsme to pokazili. Budou muset ty Němci to zkousnout a říct to znova po 6 letech po druhé světové válce, zase jsme to zkazili. Pane Davide, děkuji mnohokrát, pane poslanče Knotku. Pane Davide, vy z AfD sedíte v jedné frakci. Jak se díváte na i osoby, které vedou AfD v Durynsku, v Sasku? Zmínila jsem Björna Häckeho. Půjde to bez toho, aniž by takový lidé tu stranu vedli? No, v AfD je celá řada názorových proudů. Je to prostě strana, která se stále vyvíjí. To existuje i jinde. Například tady pan Vondra řekl, že oni hlasovali proti imigraci. Je to pravda, jako konzervativci ODS. Ale úplně jiná ODS v české vládě jako imigraci nikterak nebrání a naopak se hlásí k migračnímu paktu. Takže prostě ty názory mohou být různé a je potřeba česká citovat. Česká vláda se zdržela hlasování. Snad ještě horší se zdržela hlasování. No, takže to je alibismus vrcholný. Takže a ty výroky je potřeba citovat jako doslova, jo, protože to, že někdo obecně označí někoho za extremistu, aniž by tedy uvedl, v čem jako spatřuje ten extremismus, to je pochopitelně problém a to je třeba odmítat. Takže je potřeba, aby tady existovala nějaká kritéria, abychom se chovali Promiňte, já jenom k Björnu Häckemu, já jsem zmínila to, že byl odsouzený k pokutě za používání nacistických hesel. Bylo to heslo, které používal na mítingu Vše pro Německo, které je v Německu zakázané, je spojováno s nacismem, on to používal, velmi problematické výroky směrem k minulosti, tak na to jsem se ptala. No ty problematické výroky, jak je potřeba je uvést. Já jsem vám jeden uvedla.
pak jsem to přeslechl. Promiňte, já jsem citovala Björna Heckeho, za co byl odsouzený v Německu, za co mu byla uložena pokuta. Vy jste říkala, za co byl odsouzený a neřekla jste ten výrok. Řekla, nechci opakovat, je to nacistický výrok, který je v Německu zakázaný. Dobře. No tak samozřejmě v některých zemích hákové kříže jsou docela běžnou záležitostí. Jsou zakázány, si jejich symbolika je trestní. V Lotyšsku, například jsou pochody k památníkům válečných zločinců. Jsou tam oslavovány SS divize, nikomu to nevadí. Na Ukrajině, Vy byste to chtěl v Česku? Já bych to nechtěl v Česku, já jenom upozorňuji na ten dvojí metr. Německo má nějakou minulost, se kterou se velmi těžko vyrovnává. A Němci mají pochopitelně jako národ taky svoje zájmy. Oni například mimochodem nechtějí platit jiným zemím. Že jo? Čili, a my zase asi nebudeme chtít, aby takový podíl a zisku odplývali právě do Německa. Takže nějaké konfliktní zájmy tady budou, ale my se shodujeme na tom podstatném, že ty jednotlivé členské země mají mít větší podíl na rozhodování přinejmenším. Jo, že tady, že odmítáme tu takzvanou federalizaci. A jak říkala paní Gregorová, že my nespolupracujeme. Ano, my nespolupracujeme a vy spolupracujete a tohle jsou výsledky. Tak děkuju, pane Vondro, pojďte reagovat, potom ještě paní Gregorová. Pane Vondro, zazněla tady výtka od Ivana Davida, tak pro férovost. Ne, tak jako prostě Björn Hecke je daleko za čarou a myslím si, že to je odsouzení hodné a že právě je to obrovská výzva pro ty standardní politické strany, aby tohle začaly skutečně řešit, protože jinak se toho prostě zmocní náckové. A já nechci konec demokracie, já nechci konec svobody ani u nás, ani v Evropě. A když se to nebude řešit, tak začnou získávat prostě tady hlasy lidé jako pan David, který mu nevadí prostě hákový kříže v ulicích pravděpodobně. Ale pan David řekl, že mu nevadí hákový kříže. To je nepřijatelná věc, ale zároveň je to pobídka skutečně k tomu řešit, co se tady léta v západní Evropě neřešilo, protože fakt jinak to ohrožuje demokracii. Velmi krátce, pane Davide, prosím. Tohle už snad ani není nekorektní, to je sprostěrna. Já jsem tady jasně řekl, že mě vadí hákové kříže v pobaltských republikách, kde jsem byl a viděl jsem to. Ne, vy jste neřekl, že vám vadí. Vy jste řekl, že to neodsoudil. Ty tam jsou. No tak z kontextu by inteligentní člověk mohl dovodit, že mě to vadí. Ať uzavřeme Německo a AFD. Pane Davide, velmi krátce. Björn Hecke je pro vás za čarou? Já upřímně řečeno osobně vůbec neznám. A tak já znám tady asi nikdo z nás, ale to, co on říká, to, jak se chová, jak se vyjadřuje, za co byl odsouzený v Německu k pokutám. Já opravdu nemám přesné informace o tom. Výrok jsem neslyšel, vy ho nechcete opakovat. Já bych si to musel ověřit, nevím. Jako. Děkuju mnohokrát. Pánové z Patriotu, hned jsem u vás, paní Gregorová. Já jsem chtěla ještě reagovat na pana Knotka, pak na pana Vondru. Vy jste říkal, že AFD vyhrává na základě toho, že oni říkají pravdu o těch statistikách. To právě vůbec pravda není. Oni vyhrávají na základě toho, že umí výborně pracovat se strachem lidí. Strach, který tady mimochodem budujete posledních pár minut i vy, protože otáčíte ty statistiky toho, jak skutečně jsou. Ve skutečnosti já teď jako naštvu pár lidí, protože žijí v nějakém jiném dojmu, ale data jasně ukazují, že poměrově, teď nemyslím kvantitativně, abychom si rozuměli, poměrově drtivou většinu zločinů, trestných činů, tak stále provádí původní obyvatelstvo ve všech zemích Evropy. Nejsou tam rozdíly z hlediska země, kterých ale migrace není. Tak počítejte ty země, kde ty migranti jsou. Unie, no to počítáte špatně, protože do Bulharska, do Rumunska, do dalších zemí, do Polska nikdo neemigruje. Takže musíte udělat průměr těch zemí, kde ta migrace je problém. Takže když uděláte průměr Rakouska, tak zjistíte, že pár desítek tisíc Afgánců tam dělá veškerou kriminalitu. Děkuju, potom si to po vysílání vyřídí paní poslankyně Gregorová. S panem Turkem, děkuju. Základní matematika, jako když už chcete dát. No ano, já ji totiž znám na rozdíl od vás. A ještě rychlá reakce na pana Vondra. Jenom vy říkáte, šíří se tady strach, ale na druhou stranu o některých problémech se léta nemohlo mluvit. Teď to slyšíme i ze Švédska, že švédská vláda změnila přístup k migraci a otevřeně tam někteří představitelé, vysocí političtí říkají, že se o tom nesmělo mluvit. Ty problémy byly i v Německu. Tak není toto i příčinou toho, že se teď šíří různé narrativy a ta společnost je dezorientovaná?
To rozhodně ano. Já jsem to tady ve skutečnosti ve své úplně první odpovědi zmiňovala, když jsem zmiňovala to, jak Německo selhalo v integraci právě proto, že chtělo, aby se ty ekonomiční pracovníci vrátili. Takže se ani nesnažili integrovat, odsouvali na okraj společnosti, uměle tvořili ta geta těch prvních generací. Ano, to byl rozhodně problém a my si teď musíme jako společnosti říct, že takhle už to dál dělat nechceme. A tím jsem chtěla navázat ještě na to, že pan Vondra zmiňoval ta geta, že tak jako vytváří tak nějak vlastně přirozeně. Ne, ty jsou právě vytvářena uměle. A já bych chtěla trošku připomenout případ z Mostu, protože já jsem z Mostu, já tam vyrůstala, 20 let života jsem tam žila a přesně tenhle přístup, jenom kvůli tomu, že spousta lidí a spousta politiků jsou rasisti nebo xenofobové, tak se tam vytvářel spolu s romskou populací. Ale to není proto, že by ať už romská populace, nebo arabská, nebo jakákoliv jiná, měla nějaké základní genetické předpoklady ke zločinnosti nebo podobné nesmysly, co se nám tady jako často snaží nacionalisté tvrdit. Ale je to právě proto, že jsme je odsunuli my aktivně na ten okraj společnosti. Obchoduje se tam s chudobou, což tam dělá už jako velmi dlouho komunální politika. A tyhle problémy si pak děláme sami. Integrace je možná. Děkuji mnohokrát, pane Turku, promiňte, za Patriotu nechám reagovat pana Knotka tentokrát. Já budu reagovat na pana Vondru, když tady vlastně strašil, že by mohli nějaký extremisti nebo strana s extrémním programem převzít vedení v západní zemi Evropy. V Německu, pane Vondro, není většinový systém. To znamená, asi se nestane nikdy, že by tam vyhrála jedna strana, která by tam měla jednu vládu. To znamená, pokud AfD by měla opravdu takový program, který by byl, řekněme, extrémní, tak s ním nikdy nepřekročí nějaký. Může posílit do nějaký úrovně, ale vždycky bude muset mít koaličního partnera. Takže buď se s ní stane strana normálnější a koaličního partnera najde, anebo se nestane a koaličního partnera mi nikdy nebude. Ale tady ty vaše až v podstatě dizidentské jako povídky o tom, jak chcete ochránit tu Evropu před těmi extremisty, to určitě jako tady nehrozí, protože není tady většinový systém. 1933 už se dostal. Ano, ale od té doby jsme se posunuli. Pane Vondro, jenom ještě jedna otázka, ať to téma uzavřeme. Byl byste pro, aby z AfD šly větší strany do koalice, aby dostala ta strana vládní odpovědnost, aby ukázala, co umí, jestli umí naplňovat sliby, nebo na druhou stranu tady názor, že dále bude v opozici jenom sílit? Ne, já jsem říkal Björn Höcke jako jo, osobně, ale tohle to já skutečně nechci udílet tady přes Krušné hory nějaké hraběcí rady do Durinska. To jsou prostě, to si musí rozhodnout Němci. Jo, já jim tady tohleto jim skutečně pískat nebudu. Faktem ale je tady, že třeba v Evropském parlamentu ta AfD byla a je vlastně nepřijatelná, jo? Čili třeba my jako určitě, aby se jí do frakce nevzali dokonce ani patrioti, jako vlastně ani Le Penová je tam nechtěla. Děkuji. Paní Konečná, vy se chytáte za hlavu? Ne, mě jako strašně vadí, jak někdo tady selektuje, kdo je a není přijatelný. Já chápu, že oni to teď mají ve vládním programu, protože poslední slova pana Koláře o tom, že někteří nebudou moc říkat už ani to, co si myslí, protože by to mohlo vládní většině připadat extremistické, takže budou mlčet, tak vlastně jsou jasnou ukázkou toho. To je pro mě ten extremismus. Jako nechme ty lidi mluvit, zapojujme je do té práce. Já neříkám Björna Höckeho. Já s ním samozřejmě nesouhlasím a odsoudím tady to, co říká. Ale je určitě řada poslanců i na lokálních úrovních z AfD. Teď velmi posílila strana Sáry Wagenknecht. Je to pro vás extremistická strana a v čem? V tom, že chce mít, v tom, že chce sociální spravedlnost. Ta otázka nebylo, jestli je nechat mluvit. Ta otázka paní moderátorky zněla. Jestli se s nima mají do koalice, to je jako sakramentský zásadní rozdíl. Já se vás ptám, pane kolego, Sára Wagenknecht, která se sbírala ty levicové protestní hlasy, je pro vás extremistická? Ne, já si myslím, že jako prostě do koalice bych s ní nešel v žádném případě. No to bych, já s váma taky ne, to je tak jako nenechal, nezakazoval mluvit, to v žádném případě. V tom. Ale je to přece demokrat. O tom, že vy tady jako říkáte, kdo co kde jak řekl, ale přitom vaši vládní představitelé používají a váš koordinátor pro strategickou komunikaci, nebo jak se ta šílenost bohatě placeného člověka úplně zbytečného na úřadu vlády jménem Foltín jmenuje, tak vy tyhle lidé potom v Čechách vlastně jako dělají přesně to, že říkají, a tihle budou moc mluvit, a tihle jsou takový, a tihle jsou onací, a těmhle můžeme dávat prostor, a těmhle ne, protože neříkají vládní narrativy. No. To je ale přece jenom skrytě, velmi skrytě to, na co bychom se měli především zaměřit. Ne na to, co si kdo, která tak, strana, v jaké zemi. Vy mě jako dobře znáte, já tady tu politiku takhle jako nesortuju, jo? Já tak tohleto já nedělám. Pana plukovníka Foltína je vynikající voják.
kdyby bylo po mém, tak já, když bych byl někde v obklíčení beznadějném a potřeboval bych, aby se prostřílili na svobodu ven, tak pak si budu volat Foltýna, na tohle je profi. Tak, děkujeme Kolář, co řekl nicméně, televizi? Co kolář, to neznám, tak, dámy, děkuju mnohokrát. Pojďme změnit téma. Já vám děkuji za tu diskuzi a já přijdu na druhé téma. Složení nové Evropské komise. Předsedkyně komise Ursula von der Leyenová má seznam nominací, v řádu dnů má rozhodnout. Za Česko je do komise českou vládu nominován Josef Síkela, ministr průmyslu a obchodu. Německý Welt napsal, že má mít na starosti energetiku. Mluvčí vlády Petra Fialy ale napsala, že nic není rozhodnuto a stále se jedná. Paní Nerudová, nic není rozhodnuto, stále se jedná? To se musíte zeptat pana premiéra, já nevyjednávám, já myslím, že... Jste členkou Hnutí Stan, pravděpodobně máte nějaké informace, jak to vypadá? My jako Hnutí Stan nemáme žádné informace, já myslím, že ten požadavek na to, aby se to nekomentovalo, je jako přijat, je adekvátní té dané situaci a já myslím, že bychom tady svými diskuzemi jako neměli nějakým způsobem ovlivňovat a snižovat sílu našeho kandidáta do Evropské komise. To asi rozhodně tady nikdo v plánu nemá. Nicméně klíčová otázka. Objevily se informace, že pan Síkela by nevzal každé nabídnuté portfolio. Je to pravda? On na tu otázku úplně neodpověděl. Když jste slyšela jeho výrok, jak jste to pochopila? Já myslím, že na to se musíte zeptat pana ministra. Já rozhodně nemohu mluvit pana ministra. On se k tomu nějak vyjadřoval a rozhodně nebyl nadšený z toho, že mi vzal každé nabídnuté portfolio z té otázky. Já znovu říkám, to je věcí pana ministra. Já si myslím, že je velmi subjektivní, kdo z nás vnímá, co je slabé nebo co je silné portfolio. Já si myslím, že není slabého silného portfolia, je jenom silného komisaře a i silná osobnost s portfoliem, které si třeba nepředstavovala, že jí bude příslušet, z toho portfolia může udělat silné portfolio. Ale všechno ostatní jsou tady opravdu jako spekulace. Jestli to někde řekl, tak se k tomu musí vyjádřit sám. Děkuji. Já jenom pro diváky, některá portfolia jsou prostě slabší jenom tím, že nemají generální ředitelství a nemají ta reálné kompetence. Jestli mohu reagovat, tak z mého osobního rozhovoru s Ursulou von der Leyen i z toho, co říkala, když k nám mluvila na EPP, vyplývá to, že má trochu jinou představu. Ona chce, aby v té nové komisi měl každý, aby každému komisaři podléhalo generální ředitelství, protože si uvědomila, je to určitá sebereflexe, že to moc nefungovalo s těmi komisaři, kteří prostě neměli to DG, takže chce přehodnotit ten systém místopředsedů a jasně řekla několikrát zopakovala, každý komisař bude mít svoje generální ředitelství. To jsme zatím v těch posledních letech neměli. Děkuju moc, paní Nerudová. Pane Vondro, jak chápat tu relativně ráznou reakci Strakovy akademie na ten článek v Die Weltu, že Josef Síkela dostane energetiku. Mluvčí vlády se potom ohradila, že nic není rozhodnuto a že stále platí, že chceme vyjednat celé ekonomické portfolio. Ne, no tak já si myslím, že to nerozhoduje Die Welt, že jo, to rozhoduje paní Ursula von der Leyenová. A upřímně řečeno, já nějaké informace možná snad mám, ale nebudu vám je tady říkat z dobrých důvodů. Každopádně mám pochopení na základě toho, co vím, nebo tuším, co vím, tak proč to mluvčí vlády tak trochu jako nekoupil úplně to, co ten Die Welt psal. Ale já jsem si jako jist, teda musím říct tím, že a o to šlo, že jo, a to v tomhle kontextu chápu i vyjádření Josefa Síkely, že by nevzal lecos, že prostě česká vláda teď konečně chce ekonomické portfolio. A není pravda, že by byly prostě stejná portfolio, jo, teď řecký komisař pro evropský způsob života. Neřekla jsem, že Winston Churchill místo toho tu svou visko, tak stejně s tím jako zázrak neudělá s tímhle portfoliem. Mě ta představa pobavila. Vy jste, pane Vondro, v minulosti už řekl, že Brusel vláda s námi vždy zametl, že nám dával z portfolia slabé, že to byl defilé tak, porážek. Proto vláda zcela správně chce, abychom měli významné ekonomické portfolio a aby pod to byl podřazeno generální ředitelství. Jo, aby to neplavalo na vodě, to nejsou jenom ty viceprezidenti komise, to jsou právě i tyhle někteří komisaři vlastně, kteří jsou pátým kolem u bosu, že jo. Tak to já si myslím, že snad jako dostaneme, jo. A jestli to bude
energetika nebo něco stejně významného, tak je jako druhá otázka, tam samozřejmě je to o tom, že třeba najít nějakou jako celkovou prostě balanc, jsou tam lidi s nějakými kompetencemi a myslím si, že v tomhletom Josef Síkal je dobrý kandidát, protože vlastně má i životopis a zkušenosti, které k tomu upravní, tak snad to jako dopadne dobře. A odpovídá to těm požadavkům Ursuly von der Leyenové, že by to měl být člověk s vysokou zkušeností z politiky, z exekutivy, jmenovala bývalé premiéry, ministry, zmiňovala. Děkuji, pane Vondro. Pane Davide, co by mělo být to ideální podle vás portfolio? Zatím nevíme, pan Vondra má informace z dobrých důvodů, jak říká, je nechce sdělovat, ale dal tady naději, že by to mohlo být silné portfolio s vysokými kompetencemi. No já uvažuji o tom, jaké portfolio by tedy designovaný ministr Síkala zvládl, protože když vidím, jak vypadá energetická politika ceny energií v České republice, tak si nejsem úplně jist, že to je to optimální, co by bylo vhodné panu Síkalovi svěřit. Jeho výrok, že pokud bychom se dostali do špatné energetické situace, takže Německo omezí svůj průmysl tak, aby nám pomohlo. Myslím, hovoří samo za sebe. Takže já nevím, co by teda mělo být svěřeno panu Síkelovi. Ostatně obávám se, že ta energetická situace v Evropě z celé řady důvodů je tak nepříznivá, že ani lidé daleko kvalifikačně zdatnější by s tím jaksi nějaké dohledné době mnoho nepořídili. Pan Síkela mimo jiné je příznivcem dalšího potlačování energetických zdrojů, které jsou tradiční, které jsou pokládány za špinavé, ale jsou levné a propaguje takové zdroje, které zdražují energie. Takže jestli toto má být ten směr, kterým se má ubírat Evropská unie, tak to tedy potěš pán Bůh. Ke Green Dealu a k těmhle věcem se dostaneme, pane Davide, děkuju vám mnohokrát. Pánové z Patrioty, pane Turku, pane Knotku, dávám tu otázku dohromady, můžete se o ní podělit. Na co se pana Síkely, pokud přijme to nabízené portfolio a půjde na slyšení, ten takzvaný hearing v Evropském parlamentu, na co se ho budete ptát? Budete mu házet klacky pod nohy, jak se lidově říká, pane Knotku? Jako určitě se takhle, nebudu dopředu dát otázku, ale priority, které třeba mě zajímají, tak je to jednak jaderná energetika a tam věřím, že pokud by pan Síkela teda byl buď to na energetice nebo třeba na tématu, které se takzvaná státní pomoc state aid, to je takzvaný DG competition, tak tam bych se i třeba taky píděl po to, jakým způsobem se pokusí dát podmínky pro nízkouhlíkovou energetiku na stejnou úroveň jako na obnovitelné zdroje, ale určitě bych se ptal i na to, jak ve vybraných regionech, kde zkrátka to uhlí a plyn třeba je potřeba, a především to uhlí, tak jak to tam prodloužit a aby se vlastně celé tyto regiony nestaly obětí drahé emisní povolenky. A jenom ještě prosím vás krátce, určitě přejeme České republice silné portfolio s vlastním ředitelstvím, klidně portfolio ekonomické. Otázka je, jestli pan Síkela je ta správná osoba, protože bude mít dva nepřátele, ten komisař. Jo, bude mít ty úředníky, kteří mají sloužit pod ním, ty se ho budou chtít ochočit. A pak tam bude ten viceprezident Evropské komise, který bude mít třeba širší téma pro to klima. A to se třeba teďka hodně spekuluje o té španělské vlastně ministrině Tereze Ribere, která je úplná klimatická fanatička, takzvaný Franz Timmermans číslo 2. Takže musel by pan vlastně Síkela mít na to tu odvahu bojovat s vlastními i se svojí nadřízenou, ještě s Uršulou. A nejsem si jistý, jestli to je prototyp, který má rád problémy. Děkuji, pane Turku. Stejná otázka na vás. Krátce, budete chtít slyšet od pana Síkely? Já samozřejmě nepochybuji o tom, že pan Síkela bude pokračovat v zelené politice, ať už to bude energetika nebo cokoliv jiného. Ohledně jaderné energetiky se vyjadřuje pozitivně, ale všeobecně už to tady padlo, že ta zelená energetika je pro něj téma a vůbec tam nemá nějaké zásadní výhrady, takže rozhodně můj kandidát by to nebyl, ale jako my jako patrioti máme ve svých stanovách i záchranu automobilů
automobilového průmyslu a zrušení zákazu výroby aut se spalovacími motory, a on jako komisař samozřejmě nám bude moci být nápomocen a bude moci ukázat občanům České republiky, jestli aspoň kus národních zájmů bude stále hájit nebo ne. Bude se hlasovat o té směrnici, o tom zákazu, tak. O tom v příštích letech. To pro vás bude to téma číslo tak jedna. Je to téma, které si myslím, že my můžeme tady asi společnými silami nějakým způsobem ovlivnit. To, co se týče zelené politiky, tak v tomhle sestavení, v téhle konstelaci si nemyslím, že bychom ovlivnili energetickou politiku Evropské unie jako celku. Takže tam si myslím, že moc otázek mít nemusíme, tam je to úplně zjevné, jakým způsobem on bude tu politiku. Zatím není jasné, jestli to bude ta zmiňovaná energetika, ale je to portfolio, které by bylo pro Česko dobré, významné, dobré? Tak určitě by to bylo asi, je to jedno z nejvýznamnějších portfolií a je to vlastně jako portfolio, které je nejvíce zasaženo jako ideologií jménem Green Deal. To znamená samozřejmě, že by bylo asi lepší tam mít něco takhle významného, ale bohužel tam z principu nemůže být člověk, který by hájil zdravý rozum a nějaký racionální přístup, protože z principu bude hájit zájmy evropské ideologie, evropské politiky. To je prostě princip eurokomisaře, takže tam jako já tam nevidím žádný posun k lepšímu a jediná šance je pro ten automobilový průmysl, že by on tam měl nějaké slovo a že by prostě jsme na něho dokázali jako europoslanci čeští trochu tlačit a jako občané, obyvatele České republiky by samozřejmě on by vůči němu mohl cítit nějakou zodpovědnost, takže tam si myslím, že my s ním najdeme společné téma. Děkuji mnohokrát, paní poslankyně Gregorová. Prezidentka komise paní Ursula von der Leyenová chtěla po členských státech, aby nominovali jak muže, tak ženu. Ne všichni poslechli, Bulharsko poslechlo, Česko nikoli. Je to pro vás důležité, aby byla komise genderově vyvážená, protože podle toho, jak ty nominace vidíme, tak nebude. Tak nejdřív k tomu Česku. Já si myslím, že kdybychom navrhli dva lidi, tak máme širší paletu možností, takže mě trochu mrzí, že jsme toho nevyužili. Úplně stejně si myslím, že si podtrávají židli některé další státy, nicméně je to jejich rozhodnutí. Pro mě je upřímně mnohem zásadnější, aby tam seděli skutečně kvalitní lidé, což já jsem kritizovala už v roce 2019, když jsem měla první mandát. Ty interpelace jsou často upřímně trošku na oko. Vy se tam ptáte, nedostanete odpovědi a následně se všichni dohodnou, že co když nám ta země navrhne někoho horšího, tak ho radši odhlasujeme. Vy mluvíte o tom slyšení v Evropském parlamentu, o tom hearingu, ano. Jak jsem se ptala. Evropský parlament často se kasá a má nadšení z toho, že má tuto pravomoc, že to není tedy jenom rozhodnutí Ursuly von der Leyen nebo členských zemí, ale není to ve skutečnosti tak. Takže já si myslím osobně, že nám mají členské státy nabízet mnohem víc lidí, a je úplně jedno, jestli muže nebo ženu, hlavně víc lidí, abychom my si mohli reálně vybrat a nebylo to buď něco nebo něco možná ještě horšího nebo vůbec nic. Takže tady ten princip bych tam hájila. A jestli můžu jenom ještě rychle dodat k těm síle v portfolii, protože tady padla kritika na ta portfolia, co jsme měli jako Česká republika v minulosti. No, tak za ně hodnotová se jim říká, že neměla ty reálné kompetence v reálných oblastech. Skutečnosti ano, když si vezmeme to, co měla naposledy Věra Jourová, a to se divím, že ji tady třeba nehájil její stranický kolega, ale právní stát a jeho jako konsolidace tak v podstatě to drží celou Evropskou unii pohromadě. A většina z nás v Evropě to stále ještě chce, někteří ne, ale to je v pořádku. A tam mohla udělat a dělala Věra Jourová mnoho. Další část jeho portfolia, s čímž nesouhlasím, že tam mělo být, ale měla to, byly dezinformace. Podle Světového ekonomického fóra je to na následující 2 i 10 let v top 5 největších hrozeb, kterým vůbec čelíme. To znamená, ona měla velmi silné portfolio. Otázka je pak, co s tím ten komisař dělá. Děkuji mnohokrát, paní Konečná. Josef Síkala, zatím nevíme, co v Evropské komisi dostane na starosti, co by bylo ideální, protože on je nominovaný, vláda se tak rozhodla, odhlasovala. Co by teď podle vás, jako byť opoziční poslankyně, měla být ta dobrá cesta? Tak já to rozdělím, protože já bych České republice přála po těch 20 letech opravdu silné portfolio, především v tom. Já nesouhlasím s paní kolegyní Nerudovou, že je jen silného komisaře. To jsem si napsala přesně, jak to řekla, aby neřekla, že jsem si to vymyslela, protože to je jako totál nesmysl. Každý, kdo tady sedí, tak to ví. Ale oni prostě jsou komisaři, kteří mají DG, mají kompetence, mají legislativu, která například bude v tom plánu té pětiletky daleko více akcentovaná. Pak jsou komisaři, kteří jejich jméno možná, kdybychom si tu udělali anketu s kolegy napříč, tak si troufnu říct, že ani Markéta Gregorová jako velká znalkyně Evropské unie by tady 27 komisařů nevyjmenovala, kteří byli posledních 5 let. Děkuju za tu upřímnost. Je to prostě tak. Jsou komisaři, kteří jsou zcela neviditelní, kteří mají šílené portfolia, které prostě, kde nemůžou ovlivňovat vlastně vůbec nic. Tak děkuju, že se mnou souhlasíte, že to závisí na té osobě.
Ale když se bavíme o té osobě, já si vůbec nedovedu představit, že člověk typu Josefa Síkely bude cítit jakoukoliv zodpovědnost ve chvíli, když si představím, že je to člověk, který zastropoval energie v České republice na takové úrovni, že jediný, kdo z toho zbohatl, byli energobaroni, a to dvojnásobně za rok. Z peněz nás všech. Ten člověk zcela jasně prokázal, že nemá absolutně žádný sociální aspekt, že není vůbec schopný myslet na to, jak se žije občanům v České republice. My jsme v České, nebo možná tedy, když bude komisař v celé Evropské unii. Pro mě je to totálně asociální člověk, kterého já se děsím v jakémkoliv portfoliu, kde by měl rozhodovat o čemkoliv, co by se týkalo. Vycházíte, že pan ministr je asociální? No právě proto, že zastropoval ty ceny až ve chvíli, kdy to tím energobaronům vycházelo tak, že prostě zdvojnásobili svůj majetek. To jsou jako data, to si tady nevymýšlím. To znamená ve chvíli, kdy ten člověk mohl zastropovat ceny energií a tak, aby to nepoškodilo české domácnosti, nepoškodilo český průmysl, tak dlouho nedělal nic, až si dostatečně s odpuštěním vydělal tykač s Křetínským, omlouvám se, že jej jmenuji, tak potom teprve zastropoval, a to na úrovni, která říká, že máme nejdražší ceny, nebo měli jsme nejdražší ceny energie v celé Evropě. Ve chvíli, kdy ten člověk takto selže vůči vlastnímu státu, tak si nedovedu představit, jakým způsobem bude postupovat vůči celé Evropské unii. Jeho velmi špatný nákup Net4Gas, který opět zaplatíme všichni. Já chápu, že je to člověk německých bankéřů, konec konců je to jeho profesní kariéra. Za mě je to člověk, který moc mi to mrzí, přála bych České republice něco silnějšího, ale je to prostě člověk, který vůbec není schopen přemýšlet nad tím, jak pomoct a mít zodpovědnost. Pan ministr Síkela tady není, ale pro férovost velmi krátce, paní Nerudová, vás poprosím, ať se posunu ještě k dalšímu tématu. Já se jako nedivím, že vám pan ministr Síkela vadí, protože pan ministr Síkela byl ten, který nás zbavil závislosti na ruském plynu a potažmo na ruské ropě. To je lež. A my potřebujeme někoho, kdo na takovémhle portfoliu bude z východní Evropy, protože to, co tady vaše vláda vybudovala, tou energetickou závislost na Rusku, která nás úplně ochromovala právě proto, že jsme měli mít nejlevnější plyn, nejlevnější ropu, a potom stačilo, aby si Putin, necháte mě domluvit, já jsem vám, víte, kde byly promiňte, jak se chováte ke své ženě doma, prosím vás, pěkně. Dobrým způsobem. Pane Knotku, nechte mě domluvit. Nechte mě domluvit. Ty byly postaveny za to, Nechte mě domluvit. Já jsem vám neskočila do řeči ani jednou. Já jsem taky nelhal, to je rozdíl. Promiňte, vy jste tady lhal několikrát. Ani jednou, madam. Takže znovu zopakuji, že vaše vláda způsobila to, že naše země se stala vazalem Ruska, protože stačilo, aby si Putin usmyslel, zavřel kohoutek a my jsme tu neměli plyn, a Putin už to udělal. Tuhle krizi jsme tu zažili, že Putin zaškrtil plyn a nebyl v Evropě plyn, a všichni jsme se modlili, aby nám ty zásoby plynu vystačily. Takže je velmi dobré a strategické na tomto portfoliu mít člověka z východní Evropy, který ví, jaké to je, jak Rusko hraje, a který ví, jak je důležité, jestli mě necháte domluvit, který ví, jak je důležité mít energetickou bezpečnost. Ještě se vrátím k tomu, že ten silný komisař se pozná tak, a to právě předvedla Eva Jourová, která dostala portfolio, které jsme všichni považovali za slabé, ale ta síla té osobnosti se pozná na tom, že si dokáže ukusovat z těch ostatních portfolií, a to ona přesně dělala. Vy se tomu smějete, ale to značí jenom to, že v tom nemáte vůbec žádnou zkušenost. Pobavte se prosím pěkně s kompetentními lidmi, jakým způsobem si ona ukusovala z ostatních portfolií a jak silné portfolio ve finále nakonec vybudovala. Děkuju, vaše vláda, paní Konečná, zapříčnila nejdražší energie v celé Evropské unii. A já znovu říkám, že vám zásadně vadí, to, že byl odseknutý ruský plyn. Pojďte reagovat na to, pro férovost dohrajeme to tady. Paní Nerudová řekla, že vaše vláda tím měnila vládu Andreje Babiše, nebo z účastí, ano, za
zapříčinila závislost. Československo dostávalo energie už ze Sovětského svazu, takže my za vlády hnutí ANO, my jsme nové plynovody z Ruska nestavěli, naopak jsme ještě posilovali jsme plynovody na tu německou větev. Nord Stream byl převezen do Německa. Jestli vás briefoval pan Cíkela, tak je vidět, že opravdu není kompetentní na tu energetiku. Skutečně jako česká vláda nerozhoduje o tom, jaké molekuly potečou v těch trubkách, především z toho česká Německa. Česká vláda rozhoduje o energetickém mixu. My jsme no právě ve své energetické politice a balíčku Fit for 55 vaší vlády už jako toliko ne. My jsme třeba zachránili to litium, my jsme dotáhli tendr Dukovany, jo. Takže jestli prostě tvrdíte o tom, že vlastně za vlády hnutí ANO se začal do České republiky dovážet plyn ze Sovětského svazu z Ruska, tak jste prostě úplně mimo. Já jsem nehovořila o tom, že se začal dovážet. Tak. Já jsem hovořila to o energetické mixu. S dovolením debatu posunu, ať se nedostaneme do osobních útoků a roviny, to není moc produktivní a pro divák se z toho moc nedozví. Já dovolím ještě otevřu jedno téma, a to je Green Deal, emisní povolenky. Zákon o zelené přirážce na paliva prošel ve sněmovně, v České sněmovně na klíčovém výboru. Vyhrála ta dílčí úprava, které se chce koalice dál držet. Stát příští rok začne sledovat prodej paliv a emisí. Zdražení se přidá až po volbách. Pane Vondro, to je řešení? Odsunout to v čase? No tak je to určitě lepší řešení, než to teď jako zafixovat, protože to furt ještě dává nějakou příležitost tady tenhle ten problém znovu otevírat. I když to bude daleko složitější, jakoby můj realismus politický mě napovídá, než třeba u těch aut, u toho zákazu aut se spalovacími motory, kde myslím máme šanci to změnit, tak tady já jsem o tom osobně teda hovořil s Uršulou von der Leyenovou, vlastně když ona byla u nás jako se představit předtím, než pak byla její volba, a tady ona mi jako na to nedala pozitivní odpověď. Byl jsem s tím, jako bych řekl, dost zklamán. Promiňte, že je hotová věc, že zdraží benzín, zdraží život pro občany na základě emisní povolenek? No, protože to je ETS2, že? ETS2, čili to se týká topení a paliv vlastně pro osobní dopravu. A tam prostě ona se hájila tím, že to firmy chtějí. Jo? To jako přímo teď cituju, jako ano, oni to chtějí třeba velký teplárníci, že jo? Protože aby se srovnali podmínky na trhu. Že jo? Či kdo má centrální zásobování teplem a je to z plynu, tak tam už to zatížený povolenkama je. Kdo má doma plynový prostě kotel malej, tak tam to ještě zatížený není. No a pak to možná chtějí některé automobilky, které teď jako prostě nějakým nejde odbyt elektromobility, že jo, tak budou muset platit obrovský pokuty za to CO2 a tím jako zdražení vlastně benzínu nebo nafty, možná jim to tolik nebude vadit, že jo, aby prostě zvýšili, když tak odbyt elektromobilu, ale je to prostě obrovský problém podle mě jako s těmi sociálními dopady, jo, protože to se bude týkat lidí, kteří dojíždějí za prací, jsou na venkově, nejde tam hromadná a nebude tam žádná hromadná doprava, nemají metro, nemůžou jezdit na kole, jo, tak si myslím, že to stojí za to, to skutečně nějak otevřít, ale jsem zvědav, jestli to má šanci, jo. Každopádně je dobrý aspoň se o to pokusit, než teď to vzít jako prostě hotovou věc. Děkuji mnohokrát, ten problém se odsouvá v čase, možná na další vládu, možná s účastí hnutí ANO. Budete vy politici umět vysvětlit lidem, že všechno zdraží? Zdraží topení, zdraží doprava? Pane Chlapku. Jako vysvětlit lidem, to samozřejmě bude těžké, my se to pokusíme nějakým způsobem vrátit, ať už tady z Evropského parlamentu. Ale nebo slyšel jste, pane Vondru, to bude velmi složité, možná nemožné. Jednoduché to nebude. Bohužel bylo to přijato za českého předsednictví, dojednáno. Česká ministryně životního prostředí proto v červnu 2022 zvedla ruku. Bohužel, jo, je to tak. Takže budu jediný, co můžu udělat, je, že prostě se budeme snažit to téma při grilování těch komisařů otevřít, chtít po nich, aby se zavázali, že to zkusí zjemnit, přehodnotit. Tam je vlastně příležitost, jak by se do toho systému dalo zasáhnout, tam emisní povolenka pro ty domácnosti, aby se úplně nezrušila, byť bychom si to přáli, ale třeba část politického spektra by to nechtěla, tak by měla být zhruba 40 euro maximálně. Není tam fixní strop,
ale teoreticky má Evropská komise nástroje, jak při 40 eurech to snižovat. To znamená, zkusit to třeba zastropovat na úplně symbolické částce 5 euro. Možná, že tímto směrem by ta cesta jít mohla. Pokud bude podpora z vlády a z Evropského parlamentu, z více vlád, tak se o to můžeme pokusit na tu Evropskou komisi tlačit. Děkuji mnohokrát. Vrátím to k lidem a k vám politikům, ale paní Gregorová, to opatření bylo přijato, odhlasováno za našeho předsednictví, jak tady zaznělo, posouvá se to v čase, ale jednou to možná přijde. Budete vy politici, kteří prosazujete Green Deal a hlasujete tady pro to v Evropském parlamentu, umět lidem vysvětlit, že budou mít prostě dražší život a že to bude mít velké sociální dopady? Já začnu tím, že tohle byla dlouho očekávaná věc a já samozřejmě tady nemáme zástupce KDU, nicméně ministr Hladík z KDU tak zmiňoval právě ten odklad. Já osobně s tím nesouhlasím, věděli jsme o tom, Česko má varianty té implementace a nemyslím si, že odsouvání po volbách čemukoliv pomůže. Nehledě samozřejmě na to, že nyní se to tedy neimplementuje, ale stále se nějaké ty ceny navýší. Zatímco, a teď se dostanu vlastně k vaší otázce, kdyby se to implementovalo nějakým způsobem, který budeme mít pod kontrolou, tak právě můžeme zajistit, aby z různých fondů a samozřejmě, aby se to jako upravilo tak, ty peníze šly na čistší ekonomiku, ale zároveň do těch českých domácností, aby ty tím postižené nebyly, respektive aby ty dokonce byly dotované, ať už na nákup jako nějakých obnovitelných zdrojů energie, vlastních, individuálních a podobně, tak ale aby se to dotklo těch největších firm, které z toho jako profitují, nebo často s těmi povolenkami obchodují. Takže za mě odkládat se to nemá, nicméně ve vládě nemáme většinu a myslím si, že tam byly cesty toho, jak to právě nemá dopadnout na české domácnosti. Ale na tom se tady shodneme všichni. Shodneme, pane Turku? Ne, já se neschodu tady asi vůbec na něčem. Jinak teda pan ministr neříkal, že to je odklad, ale počkání. Takže to mi řekl v debatě. Ne, já bych vůbec jako nepřijal něco takového, co z principu něco zdražuje a potom jako nějakýma daněma to kompenzovat, nebo já nevím, jakýma mechanizmy si představujete. Dobře, ale to... co s tím teď? Jste evropský poslanec? No s tím, co s tím teď? Slyšel jste pana Bondru, že to nebude jednoduché? To jako můžeme se pokusit, ale jako pravděpodobně to prostě bohužel bude muset být implementováno. To se prostě už jako, to už prošlo. Já jsem europoslanec pár týdnů, jako bohužel tady se napáchalo tolik škody a tady vidíme, jak může naše vláda vládnout s Piráty, protože i teda jako zbytek té vlády krom Pirátů má ještě aspoň zbytky zdravého rozumu a někdo se snaží tam zatáhnout za prostě nějakou nouzovou brzdu a říká si, že to opravdu jako pokazili a prostě tady slyšíme názor, že by se to mělo implementovat ideálně hned, tak já tomu opravdu nerozumím. Za mě je to prostě jenom zdražení zase dalších věcí a je to prostě součást něčeho, s čím já bytostně nesouhlasím. Děkuju mnohokrát, paní Nerudová. Ten zákon o té zelené přirážce byl takový velmi žhavý letní brambor. Vláda ho trošku předkopla před sebe, to si pojďme říct na rovinu, jak to je. Budou volby. To, co říká paní Gregorová, souhlasíte nebo ne, že se to mělo udělat hned? Že by to bylo lepší? No, tak já bych chtěla ještě reagovat na to, co říkal Saša, protože já teda můj osobní pocit z Envy, vy jste taky v tom výboru, je ten, že tam teď panuje daleko větší míra pragmatismu. A že se kloníme k tomu a uvědomujeme si, že celá řada těch opatření se prostě přijímala v době, kdy jsme si, nebo ten, kdo je přijímal, já jsem tehdy nebyla součástí Evropského parlamentu, ale taková paní Konečná tam třeba seděla. Takže v té době, kdy se prostě tyhle ty věci přijímaly, tak prostě nebyla taková inflace, nebyla válka, nebyl covid a myslím si, že si všichni uvědomujeme, že pokud máme dekarbonizovat Evropu, tak to musí být ale sociálně únosné a sociálně udržitelné. Já osobně nejsem příznivcem toho, abychom zaváděli opatření, které by způsobovaly to, že na druhé straně bychom museli zase něco dotovat. My prostě musíme zavádět opatření, která toto způsobovat nebudou. A když se podíváte, že třetina domácností je na hranici chudoby a tohle se týká přesně lidí v regionech, kteří prostě budou dojíždět a citelně to skutečně jakoby zasáhne, tak já jsem proto, aby se to jako implementovalo takovým způsobem, aby to nemělo takový dopad do peněženek lidí v regionech. Ale teď v tuto chvíli, tak jak je to nastaveno, tak vám nedokážu říct, jak zabránit tomu, aby na druhé straně prostě nešlo z nějakého fondu sociální dotace těm potřebným, aby prostě si mohli zaplatit benzín a dojíždět do práce. Principiálně z mého pohledu to není dobře. Děkuji, pane Davide. Je to realistický plán, že to bude sociálně únosné, že se to ještě změní a nějakým způsobem ta implementace nějakým způsobem upraví? No, ten zásadní problém je, že to, co je tou osnovou všech těchto problémů,
je ideologie, nesmyslná ideologie. A teď se všichni tváříme, že to je něco, co bylo přijato a my se s tím musíme vyrovnat. Tady s ANO by to měli vysvětlit, pokud budou ve vládě. Já si myslím, že je potřeba tyto věci zásadním způsobem revidovat a prostě na to nepřistoupit. Tady bylo řečeno, pokud se má dekarbonizovat Evropa, co to je pro boha za nesmysl? Já se vyjadřuju velmi zdvořile, jako všimněte si toho, jo. Co to je pro boha za nesmysl? Jako kysličník uhličitý je plyn, který se šíří po celé zeměkouli, takže my dekarbonizujeme Evropu, co tím získáme pro boha? My tím jenom ztratíme, jako v důsledku těch nesmyslných opatření. No to tak se smějte. No, tak já vám se odpovím samozřejmě, co tím jako získáme. Pan kolega, jako... já řeknu, že prostě jste nezůstala nic dlužná své pověsti, řekněme, jo, když jsem vás poslouchal. Tohle to je přece něco příšerného. My nemůžeme akceptovat tahle ta východiska, která vůbec nejsou východisky. My musíme prostě říci, tady je potřeba zastavit, emisní povolenky je potřeba zrušit, prostě neakceptovat tyhle ty šílenosti a ne přemýšlet o tom, jak to udělat, aby to nebolelo. To nelze udělat, aby to nebolelo. Děkuji mnohokrát, paní Konečná. Vy se tady asi budete s panem Davidem shodovat, ale mě zajímá, jestli to je reálné, jestli nezůstane jenom u planých slibů vás i opozičních, ale i politiků, kteří jsou v těch vládních stranách v členských státech, ale jestli opravdu to naběhne tak, jak to bylo naplánováno. Tak zaprvé jsem chtěla říct, že jsem ráda, že si už i paní Nerudová uvědomuje, že třetina domácnosti je na hranici chudoby díky vaší vládě, ve které sedí STAN, ODS a další, tam jste je dovedli, takže jsem ráda, že jste si to teď uvědomili. A protože jste trapní a máte jenom 2% podpory a nechcete mít 0,2, tak to chcete odložit a hodit na někoho dalšího. Za mě ta cesta je určitě to otvírat teď i s novou komisí, protože si myslím, že Česká republika rozhodně není jediným státem, na který to takto tvrdě dopadne. A je to možná znamená, i s ohledem na to, co říkal pan Vondra, co říkala Ursula von der Leyenová. To znamená, ale hledat partnery, členské státy pořád ještě mají radu, tam poměrně silně můžou říkat svá stanoviska. A ano, pokud nechceme, aby opět na tom, že to zaplatí čeští občané, že se jim zvedne všechno, jak jste správně říkala, tak vydělalo zase jenom pár těch nejbohatších, tak jak to bylo na energetické krizi, vydělali energobaroni, na covidové krizi vydělali farmaceutické firmy. Teď vydělají různé společnosti další, ale zase to bude jenom pár vyvolených. Tak prostě se musíme zaprvé snažit v České republice tu implementaci udělat co nejvíc tak, aby to tam bylo co nejnižší, to znamená, jak říkal třeba kolega Knotek, můžeme se bavit o zastropování. Za mě, já bych si strašně představovala, a říkám to tady ale 5 let, emisní povolenky jsou zlo. Jsou zlo pro průmysl, jsou zlo pro domácnosti a vůbec neřeší žádné životní prostředí a vůbec mu nepomáhají. Je to spekulace, je to opět o tom, že vydělává pouze pár vyvolených na emisních povolenkách. Je to šílenost, je to prostě něco, co bychom měli úplně zrušit. Ale to si nemyslím, že na to tady je vůle. To znamená, jak ze strany Evropského parlamentu, tak jednotlivých členských států to se pokusit znovu otevřít, pobavit se o tom, jakým způsobem to řešit. No a pokud bude nejhůř, tak mě to mrzí, ale ty kompenzační mechanismy budou nutné. Česká republika má řadu fondů, bohužel je velmi často čerpána nesmysly, tak je pojďme aspoň dát ty peníze těm lidem. Děkuji mnohokrát, to téma je velmi důležité a věřím, že o něm tady nemluvíme v Bruselu nebo ve Štrasburku naposled. Budeme dál pro vás vysílat tyto velké debaty z Evropského parlamentu. Dámy a pánové, děkuji, že jste byli mými hosty, děkuji i divákům, nashledanou. Děkujeme, že jste se přijeli a nashledanou. A díky divákům CNN Prima News, že jste následovali. Vracím slovo do Prahy. Mějte se hezky, nashledanou.